Nedělej za gorku a klikni dole pod videem na like, ať mám co počítat. Jako on se nezvedá. Že buď to jsem ho zabil. A nebo nevím. Co ty chceš? Jo, už. Tak pojď. That was pretty good. You were really good. What's that? There are people. Thanks. Hej, tak co to tady je zase za chybu? Look here, lads. I hope I won't be seeing you around here again. Go and find some other place for your games. Alright, alright. We'll go. But if you want to fight again, you're always welcome. I bet you'll prosím tě, povedlo se mi to dvakrát. Sure, farewell. Tak se mi to povede i znova. A kože Luhovi to hnedka vysvětlíme, že jsme je vyřešili a že bude mít už klidný spaní. Kde tě máme? Yes, on už asi doma zalezlej. Nemáš tu svoji světničku. Počkej. Nemáš vchod. Vydáš si ze mě srandu? Ty jsi zalez? On zalez do baráku a zamknul se. To je blbec. Nic, tak já si odemknu, no. Odemčeno. To je obchodnice. Kože Luhu, máš to vyřešení. I hope I can be of help to you, Knight. Tak nejdřív to zkusíme takhle. Že mi řekne něco jiného. Of your own free will and lost a good deal of silver. Is that the way of it? I did go there at first, but they cheated. And when I caught them cheating, they beat me. And now I have to hear that racket every day. If you want, I'll take care of them. Well, you perhaps we'll be able to settle things peacefully. Maybe. Perhaps I can reason. Tady se to opakuje ta hra. Protože evidentně prostě je to tady nedomyšlený. I've taken care of the lads who were bothering you. You'll have a quiet evening tonight. God bless you, lad. And here's something for your trouble and kindness. Unlike that miserable bailiff. If anything else grieves you, just say the word. Good luck to you. Okay, dostali jsme nějaký prachy. Hey. No, teď mě budeš vyhánět a budeš mi tady dělat ještě zlá, ne? No. Musím tě, jo, dobrý, už jdu. Ale ten pes vypadá jak mrtvej. Tady chrápe. Ej, játro. No a my jdeme ukrást ten brokát, no. Což bude taky docela zajímavý. No, kuň tady projel texturou. A jak dobrý. Jdem ukrást tomu mlináři, no, to co potřebuje. Jakože by se mi do toho úplně chtělo. Ale je to úkol jako každý jiný. Ten to tady má někde dole. To nebude moc těžký. Aspoň doufám. Co to tady má dole, nebo to má někde nahoře. A mohl by to tady mít nějaký truhle. Tak, máme. O, tak koukám, že tady to není. Ej, tak co to je za poděl? Dáme v té truhle to nemá. Sednout. Tady to není, tady to taky není. Tady to taky není. A tady to taky není. Ty krásu. Tak kde by to ještě mohlo být? Už se můžu podívat tady. Tady to určitě nebude. To
Protože to označení tamhle, tak hleda, že by to bylo opatrovejš. Tady jsou nějaký hodně těžký dveře. Bude někdo chrápat, ne? Ale nikdo tady nechrápá. A vypadá to, že tady bude hodně věcí. Takže když už to tady řeším. Tak, to vyřeším komplet. Oj. Já tady dělám docela bordel. Yes. Tak co tady máš drahýho? Bereme jenom ty drahý věci. Tohle vypadá dobře, tohle. Bereme asi všechno nad kilo. Tyjo, tady má těch truhel a všeho úplně moc. Tyva, tohle vypadá hodně těžce. Yes. Tyjo. Tak, seřadíme. A berem. Tyjo. 100 zlatých. Dobrý, máme. Tady ta skříní vypadá taky docela dobře. To mě zajímá. Taky se řadíme. No, tady už toho tolik nebylo. Už to není tolik zajímavý. A ten brokát jako... Aj. Do tato truhla nejde moc dobře. To byla docela těžká. Berem. Tak tady jsme mu to vybílili. Tyhle, kam je to posílá? Musím potichu kolem ní. Wow. A jo, ale tady to jako cíl označený nemám. Mrknem nahoru. Tady nevypadá, že by tady něco bylo. Tady nic není. Ty! A nechci... Ty, mě se líbí tohle. Tam nic nemá. Tady taky nic není. Tady taky nic nemá. Tady jsou jenom nějaký poháry a tak. Takže by to měl u sebe, jo. To se mi nezdá. Se zbudil. Jesus. Trhni si nohou. Tady musí být někde ten brokát prostě. Yes, mám ho. Mám ho a nikdo mě neviděl. For God's sake, there! Oh. A jdem dopryč. Dělej, zdrhej. Ono se to tady zas moc tak nezblázní. Tak se sem vrátím. A vyřeším to. Tak. Yes. Vyházím nějaký věci a zajedu zpátky k mlináři. To bude úplně nejlepší způsob asi, abych o to nepřišel, o to všechno. A
frčíme za mlynářem. Mlynáři, mlynáři. Jen mi teďka došlo, jestli jsem si to nevyhodil z toho. Ale co ty tady jako... Já chci s mlynářem mluvit. Ty krásou, on je tam zamčený. Ale dobrý, tak snad nikdo neuvidí. OK, cajk. Jdete vřít? Kde seš? Tady? Kde bys byl? Jo. Prosím tě, přestaň. What are you up to here? Get out of here or I'll call the guard. Tak ale já s tebou chci mluvit, ne ty. Proč to nejde? Hej, ono s ním nejde mluvit. Co to zase je? On přede mnou zavřel a zamknul. Tak jsi ty normální. Nic, tak se to dáme znova. Otevřít. Tak já ti nesu to, co si, to, co se měl ukrást. A pak ve finále jako... Good health to you. Už jsem selak. Tak. I have that cloth for you. Oh, excellent. Here's your reward. Kolik dáš? 175, tak to si dělá dobrou srandu. Hey. No, zeptáme se na to uplatnění. Yes, I might have. It all depends if you like beer. Do you plan to send me for some or to rob a brewery? I want the recipe. The landlord in Ushitz makes a brew that could earn a man a pretty sum of money, if only he had a mind to share it. But he doesn't. You'll go there and pinch his recipe. Although he can't read, he had the scribe write it down for him. But you'll have to hunt around for the sheet. Oh, can't to bad. You hanging up your miller's apron and starting to brew beer. But I'll bring you that recipe. Fine. Just don't be too long about it. Ty, on si bude ještě vymýšlet. Ale co mě naučí? Plížení. Tak jo, tohle máme. Asi. Já nemáme. Jo, bude mi to stát prachy. Jasně. Dobře, to bychom měli. To je jedna. Počkej, já budu ještě pokračovat. What do you want here? Hop it, or I'll call a guard. Prosím tě, přestaň a pojď mě naučit ještě plížení. Certainly. Zajímá mě úroveň 10. Což bych měl mít. Jo, tu máme. Takže taky zaplatit. A možná, že bych měl mít i ještě vyšší úroveň. Certainly. I want to achieve. All right, but it'll cost you. Jo, yes, tak to můžem taky, takže. Now, takže super. Jako peněz jak želez mě stál, ale aspoň něco mám. Jak se můžu zbavit kradeného zboží, nikdo ho nekoupí, prodat kradené zboží. Zkusíme prodat kradené zboží. A mrknem, co nám tady nabízí. Jo. Tohle se nám taky hodí. Takže to potřebujeme. Mám u něj reputaci 59, což je docela fajn. A ještě nám tady furt svítí malý áčko. Questy. Jo, to znamená, že se mi to prolíná s... Jo, takhle. Už tomu rozumím. Takže tím, že jsem vyřešil ty verbíře u toho koželuha, tak se to vyrušilo u mlynáře Šimona a já jsem vlastně začal jakoby plnit úkoly pro něj. OK, tak to je v podstatě, to nám úplně nevadí, což je v pohodě. A my se můžeme vrátit zpátky
zpátky do Sázavy, kde samozřejmě hnedka vykašujeme pokutu za ten ukradený brokat. Yes, žádná pokuta se tady nekoná, což je docela fajn. Na to, že jsem tady čoroval, tak se to asi vyrušilo. Tyhle ty bazmeci dobitý, koukám, se teď budou prát asi tady. A my tady máme za úkol ten kostel. A jestli si dobře pamatuju, tak s tím kostelem říkal, když se tam svítí, jdi na místo srazu verbířů a pokus se od nich zjistit polohu jejich tábora. On mluvil o tom večeru, že se tam musí svítit v tom kostele, ale já tam zkusím teda vlíst teďka. Jestli se bude něco dít. A on je tady otec Fabián. Yes, a tady mám počkat. OK. Zkusíme to přeskočit do večera. První čekání. A máme tady možnost použít. Co se bude dít? So, you've been looking for us, eh? What is it you want? Uh-oh. And who don't mind getting their hands dirty. Is that so? And where did you hear that? Taverns and the like. People talk. Well, that's a pretty tale. But no one in any tavern told you to come here and wait, did they? So let's have it. Who told you? No, ostrej. The bailiff's man told me about you. The one who runs the fight club in the quarry. Did he now? Well, I hope you trounced him. Bastard took my money at dice. If you want, I can give him a proper hiding. Just to show you I'm serious. Spare me the boasting. I've got a test ready for you. Let's see how you handle it before you tell us how wonderful you are. What test? Nothing complicated. We used to take anyone who looked like they could keep their head on straight, but not now. Now you can only join if you do what we tell you. Which is what? Steal something? Nah, not theft. If you want to join us, you have to kill Pius. Co? Cože? I have to find him first. You don't need to find him. We know where he is. Then why haven't you killed him yourselves? It's quite a test. He's hiding in a monastery. Zase ten klášter. It's not hard to get into the grounds. No, not there. Well, he would have been dead long since. He's in the, cloister, or whatever it is. But only monks can get in there. Just monks and pious. He's an educated bastard. Seems he used to be a priest, but it didn't quite work out. No. Who's Pius, and why should I kill him? That's none of your business. But I'll tell you anyway, because it's an instructive tale. Pius was one of us, but he fucked up. How? Did he steal something? Yeah, that was part of it. Stole some money, ran away. Few boys died over it. Showed a distinct lack of loyalty. And as soon as he's dead, you can join us. No. Koukám na výběr, tady máme docela dost způsobů ke konverzaci. A jak se mám dostat do klauzury? Zavraždit někoho v klášteře, to je sebe svatokrádež. Nemáte nějakou jinou zkoušku, jak ten svatý vypadá, podle čeho se to dá poznat? Dobře, tak se nejdřív zeptáme, jak se tam dostat. And how am I supposed to get into the cloister? You'll think of something. Maybe there's a secret passage. I've heard there's some cave underneath. The cave of Saint Procopius. There might be a way into it from outside.
And do you have any other ideas besides secret passages? Well, there is this one fellow been hanging around the taverns, supposed to join the monastery soon. Might be he could help you somehow. I'd try talking to him if I were you. And if he doesn't help, knock him on his ass and take anything he's got that you could use to pass yourself off as him. A letter of admittance to the monastery, or whatever. No. Potom se zeptáme, jak vypadá. How will I recognize Pius? He won't have been there long. He should be the only new one there. But what if there are others? What does he look like? Normal. He always went about well dressed and had a fine looking dagger. Yes, except he'll be given a robe and they'll take his knife. Then you'll have to try and figure out which one of the novices it is and get him to betray himself. Try getting him drunk. Then send him straight to hell. Get him drunk? In a monastery? Where better? There's more wine there than in the royal cellars. And I doubt he's suddenly stopped drinking. No. Tak co s tím? Zkusíme mít blbý keci nějaký. Tak jo, máme ještě jednu větu. Have you gone mad? Murder's a sin as it is. Doesn't really matter where you do it. Yes it does. I'd be spilling blood on hallowed ground. Well then, knock him senseless, drag him outside, and finish him off where it's less sacred. I don't give a damn where you do it, just as long as he ends up dead. No. Zeptáme se ho schválně, jestli nemá nějakou jinou zkoušku. And do you have any other test? We're not hiring stable boys. We want men who are prepared to do anything. And this is the toughest task we've got. So how many men have you already sent? Just a handful. And what happened to them? Did they hang? Just the first one. The others turned tail. Guess they didn't have the stomach for it. No dobrý, no. Tak já to udělám. Fine. So I've got to kill Pius. He's in the cloister, and to get into the cloister, I'll need to enlist the help of some boy who's joining the order, right? More or less. And now the main thing. The main thing is to kill him, isn't it? Of course. But that's not all. All hell's gonna break loose in the monastery after the murder. So, either make sure nobody finds him, or hightail it out of there quick as soon as the job's done. But better if they don't find him right away. And what else? Should I come back here afterwards? No. Before you run for it, take his special dice and bring it as proof that you killed him. And if you can get him to tell you where he hid the coin, bring that as well. Bring his dice and the money if I find it. And where should I bring it? From the monastery, head east across the river. There'll be a swamp where you'll find a fire pit. Go there at night and light a fire. Make it nice and big and we'll show up. Take the dice and the money, and then tell you where to report. Got it? Right, I'm to slip into the best guarded place in the entire region and kill someone. Take his dice and money, and then go to the swamp and wait by the fire. Yeah, that's the idea. Well, you can at least say a few Hail Marys for me. I'm gonna need all the help I can get. And remember, we'll be keeping tabs. So don't you try to run off, all right? Good luck then. Vůbec mi nedali jednoduchý úkol. Klíč od Zářavského kostela. Sebrat. Zaplatit odpustek, jo. 1934. Ty krása. Tak to jsem asi hodně zlobil. Odemknout. Vůbec mi nedali jednoduchý úkol. A hlavně klášter, že jo. Což asi jako nikdo moc nemá rád.
co jsem tak postřeh. I zaplatíme tady ten odpustek. Tada! Máme zaplaceno. Co to je tohle tady? Co je tady tohle? Co to je? Co mi to tam dává na výběr? To zavřít, aha. Odpustek zaplacený. V questech máme chudoba, čistota a poslušnost. Ty kráso. Tak to by bylo asi nejlepší to říct nejdřív Rackovi, pak si promluvit s mladíkem a pak se dostat do toho kláštera. Aspoň tak bych to viděl já. Jo, to by asi šlo. Tak u dalšího dílu papíček. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.